said, the one that makes me laugh. He said, and threw his arms around my neck. Show me how you do it, and I promise you, I promise that I'll run away with you. I'll run away with you. Spinning on that dizzy edge, I kissed his face and I kissed his head and dreamed of all the different ways I had to make him glow. Why are you so far away? He said, why won't you ever know that I'm in love with you? That I'm in love with you. Vážení snoubenci, dovolte mi, abych vás dnes v těchto krásných a slavnostních chvílích přivítal na zámku Orlík, který bude svědkem vaší svobodné vůle vstoupit do manželství. Dnešním dnem jste se společně rozhodli, že své životy sloučíte v jeden a že spolu budete kráčet bok po boku do budoucnosti. Dear bridegroom, let me welcome you today at this beautiful and solemn moment. At Orlík Castle, which is going to be a witness to the manifestation of your free will to enter into marriage. Today, you both have decided to live together and to face the future side by side. Dnešní den je pro vás jako jeden velký milník. Přišli jste každý po své cestě a od této chvíle budete již kráčet cestou jedinou a společnou. Vaše společná pouť bude o to snazší, o co více bude naplněna láskou a vzájemným porozuměním. Láska je cit mnohem hlubší, než si člověk uvědomuje. Zahrnuje především vzájemné porozumění, umění se vcítit do trápení druhého. This day is a great milestone for both of you. You have come here to leave your single lives behind and to start to live one common life from now on. The life you are going to live together will be easier if it is full of love and mutual understanding. Love is much stronger than we do realize. Above all, it means mutual understanding and the art to perceive feelings of your spouse. Láska je i schopnost odpouštět si navzájem, zapomenout a nevyčítat. Láska je podaná ruka partnerovi, když je v krizi. A teprve každodenní soužití vám ukáže sílu tohoto pojmu. Love means mutual forgiving, the ability to forget and not to reproach. Love is a hand given to your partner when he or she needs. Nothing else but only living together every day will show you what real love is. Rozhodnutí dvou mladých lidí o vstupu do manželství je vždy slavnostní událostí, a to nejen pro ně samotné. Vyžaduje to zralou úvahu a hlavně dobré rodinné zázemí. Příkladem mohou být vaši rodiče. Dali vám lásku, péči a chtěli pro vás vždy jen to nejlepší. Vaše spokojenost byla i spokojeností jejich. The decision of two young people to live together is always a special event, not only for them. Such an act requires careful preparation and in particular good family background. You can take your parents as a good example. They have been giving you their love and care, and they always have been wanted only the best for you. Dnešní den je mimo jiné výjimečný i tím, že za okamžik se do jejich role dostanete vy sami. S
Svou volbou vstoupit do svazku manželského zároveň přebíráte odpovědnost jeden za druhého za své budoucí potomstvo. Manželství musí být proto zázemím, ve kterém každý najde své útočiště. A to bude úkol, který vás v nejbližší budoucnosti čeká. This day is exceptional among others because in a few moments you will assume this role of theirs. Your decision to enter into marriage means that you are going to be responsible for one another and for your children. Marriage must therefore create a place of refuge for all family members. And this is going to be the assignment awaiting you in the future. Vážení snoubenci, je mi velkou ctí, že vás dnes mohu právě já v těchto krásných historických prostorách vyprovodit do společné budoucnosti. Přeji vám, abyste měli lásky a jistoty ve vašem dalším životě nadbytek. Aby manželství, které v těchto chvílích uzavíráte, bylo trvalé, šťastné a spokojené. Dear bridegroom, I'm really honored to have the opportunity to be here in these magnificent historical premises and to see the beginning of your coming future. I wish you to have plenty of love and confidence in your coming life. I wish you that your marriage you are entering now is everlasting, happy and contented. Přeji vám, aby dnešní okamžiky byly ty nejkrásnější v životě, na které budete po dlouhých letech společně vzpomínat. Ať je dnešní den i vaším krásným a dalším novým začátkem v životě. I wish you that these moments remain the most beautiful ones in your mind that you will remember together for years. May this day become a beautiful beginning of a new stage in your lives. Táži se vás, pane ženichu, zda dobrovolně vstupujete do manželství se zde přítomnou nevěstou, slečnou Viktorií Nikolajevnou Zadoreckou. I ask you, the bridegroom, Mr. Adam Paul Fuller, will you have this woman, Miss Viktoria Nikolajevna Zadoricka, to be your lawfully wedded wife on your own will and love? Yes, I will. Ano. Děkuji. Thank you. Táži se vás, slečno nevěsto, zda dobrovolně vstupujete do manželství se zde přítomným ženichem, panem Adamem Paulem Fullerem? I ask you, the bride, Miss Viktoria Nikolajevna Zadoricka, will you have this man, Mr. Adam Paul Fuller, to be your lawfully wedded husband on your own will and love? Yes, I will. Ano. Děkuji. Thank you. Protože jste splnili všechny podmínky, které ukládá právní řád České republiky pro vznik manželství, prohlašuji vaše manželství za právoplatně uzavřené. As you have met all the conditions of the Czech Republic legislation to get married, I pronounce you husband and wife and your marriage to be legal. Don't talk about, rather do without, and just hold the smile. Falling in and out of love, ashamed and proud of, together all the while. You can never say never, while we don't know when, but time and time again. Younger now than we were before. You're the queen of everything, finds the eye can see under your command. I will be your guardian when all is crumbling. I'll steady your hands. You can never say never. Don't let me go, don't let me go.
Do you know